To je pěkná zima teda, to vám řeknu. To je snad 15 pod nulou, nebo kolik. A proto kucí holky, cestovatelé. A Jehanko, ty koukej, taky máš zmrzlej nos, já to vím. Červenej a tváze popraskaný, možná pořádně se namaš Niveou nebo nějakým olejíčkem. Já tady vždycky hledám tenhle ten pramen vytejká z hlubin země a má teplo, to má určitě takových 15 stupňů, jo? Takže jestliže je dole, je 15 pod nulou, tak to je rozdíl 30 stupňů, jo? To je vlastně blaho, co tam ohřát pacinky, jo? Tak jo, je tady výjimečně, jo, ale taky to je, no. Musíme se starat o naši maminku zem, aby nám to klíma, aby nám to podnebí, aby zima, léto a jaro a podzim zase, no, zima byla dřív i taková, že jo. To není